A rád bych se chvíličku věnoval našemu APLS projektu. Původně jsme přišli s tím, že uděláme projekt krásný, úžasný, famózní, že se budeme držet veškerých standardů akademických, vyplníme si papíry, za půl roku ho budeme mít zkrku. Takový byl původní plán, ale my jsme řekli ne. Zkusíme udělat něco, co tu po nás ještě zůstane. Přišli jsme s tím e-learning. Jednoduchý, vydrží to, přežije to. Nicméně to téma je trošičku problém. Jak vidíte, projekt Sfingra, studentská finanční gramotnost, jde nám o co? No. Jde nám o to, aby jsme do nás, do našich hlaviček studentských, dostali nějaké povědomí o penězích jako takových. Je to ošklivý, ale nedá se bez toho úplně žít. Měli jsme docela drobný problém hned vlastně v prvním kole s oponentským posudkem. Nicméně velice, velice záhy jsme to vyřešili a pár věcí jsme si vyjasnili. Je tady Beata někde? Chtěl bych jí jako poděkovat, že teda se do nás pustila velice tvrdě a nesmlouvavě a díky tomu jsme si ujasnili spoustu věcí, nedostatků a podobných záležitostí. Tady jenom něco o tom názvu, myslím, že to asi není úplně potřeba rozmazávat studentská, no, je to trošku složitější. Co se těch financí týče, tak vyloženě studentský segment, specifika těch studentů je asi 30, možná necelých 30% jsou věci specifické přímo pro studenty, ten zbytek je obecný. Ale taková zajímavost, nevím, jestli úplně jste si toho všimli, ale jsou třeba kurzy, které se zabývají finanční gramotností nebo všeobecně jak na peníze, ale vy jako studenti si je nemůžete zapsat. Nebo respektive můžete se tam přihlásit, ale nemůžete uvést, že jste student, protože jinak vás ta registrace nepustí dál. To je docela zvláštní. Finanční, jasný, gramotnost, předpokládám, že všichni rozumíme. Chtěli jsme to postavit na třikrát, stejně jako naše velice nenáviděná nová důchodová reforma má tři pilíře, tak doufám, že nebudeme tak nenávidění, ale ta trojka prostě je krásný číslo. Chtěli jsme provázat e-learning jako takový s webovým portálem, kde budou vlastně články rozšiřující jednotlivé moduly toho e-learningu, bude tam seznam různých konferencí, školení, akcí, které právě můžeme navštěvovat. A ještě vlastně k tomu e-learningu chceme přidat semináře face-to-face. Prostě to, co se naučíte, možná vám někdo nabouchá do hlavy, tak abyste měli možnost si to ověřit, vyzkoušet, aplikovat nějakým způsobem. A to je právě myšlenka, na kterou nás přivedla Beata, protože ten blended learning je mnohem zajímavější než obyčejný nudný e-learning. No, něco takového trošičku s nějaký moudro. Něco málo detailů, ještě to jsem asi všechno řekl. Kalendář, zajímavé zdroje, samozřejmě. Budou tam zdroje, které jsme použili všude přímo u těch článků a bude tam přímo kategorie na knihy, webové portály, partnery a tak dál. Vystává myšlenka, jak to uděláme. No, jak bychom to dělali. Protože my jsme všichni humanitně zaměření a nikde žádný ekonom, no, takže jsme přišli k tomu, že musíme najít spoustu různých partnerů. To se sice strašně krásně řekne, ale bez peněz sehnat někoho, kdo vám o penězích něco poví, taky není úplně sranda. Nicméně přes tento problém jsme se propracovali a momentálně se to tváří tak, že vytvoříme 14 e-learningových modulů, které nám vlastně s námi projdou odborníci na slovo vzatí, možná i na něco jiného, a aby právě nedocházelo k různým zmatkům, problémům a podobně. A vlastně tito profíci pak následně se budou vám věnovat i v těch lekcích.
Specifické potřeby studentů, to už jsem říkal. Je to zhruba čtvrtina, lehce přes čtvrtinu celkového toho objemu, na co se můžeme zaměřit. Netradiční forma. Všichni víme, že e-learning je sice bomba, že si to můžeme udělat kdykoliv chceme, jak chceme, ale pokud se tomu nedá nějaká zajímavá forma, tak je to prostě pořád jenom text, který musíme přečíst. Ano, něco k zamyšlení. Tady je jenom takový výtah z toho, čím bychom se v tom e-learningu chtěli zabývat. Je to hodně obecný, ještě to rozepsaný dál, ale nemůžeme to ještě pouštět, protože to nemáme schválené. Ještě do družice. A tohle je krásný. Doprovodné semináře, no, tam už taky není moc co dodat. Jo, to jsem možná zapomněl říct. Těch modulů bude 12, respektive 14. 12 jako takových bude studijních, ale ty semináře budou pravděpodobně 3 až 4. Takže bychom to chtěli shrnout do takových bloků a pak následně to zkusit aplikovat. Každý ten seminář pravděpodobně povede jiný člověk. Takže pokud si to zapíšete, tak vysoce doporučuji chodit na všechny ty semináře, protože po každý se dozvíte něco jiného. Tak. My vám teda pěkně děkujeme za pozornost. Uvítáme určitě nápady, připomínky v rámci slušnosti samozřejmě. Webová adresa a mail. Rád bych upozornil, že teda webovky sice jsou hotové, ale ještě nejsou nahrané. Ale v brzké době doufám, že už budou živý. E-mail normálně funguje, takže pište, moc nám nenadávejte, ale pište. Tak já vám děkuju a dávám prostor dotazům.